Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze hry Hearthstone. My si dáme nové dvě class challenges, které se nám odemkly po dokončení třetího křídla. A jo, třetího křídla. Už zapomínám, který křídla to jsou. A první challenge je Priest proti generálu Drakisatovi. To je ale docela zle vypadající dráček s useknutým rohem. Co za to dostaneme? Dostaneme za to Twilight Helpa, což je zajímavá kartička, která pro Priesta je, mimochodem, samozřejmě, a která dobře se kombinuje s draky. Takže, že by Priest si dělal nějaký dračí deky, protože tahle kartička je sice za jednu manu 2-1, což nevypadá nějak vábně samo o sobě, i když 2-1 za jednu manu budíš, ale má Battlecry. A pokud držíte draka v ruce, tak získá plus 2, takže to je v podstatě takový zombie chow. Jo, zombie chow, taky za jednu manu dostanete 2-3, tady dostanete za jednu manu 2-3, pokud máte v ruce draka, což je super. A druida, na to se podíváme asi potom, pojďme si dát teda toho Priesta. Drakisat se vyznačoval tím, že vlastně uzamkl manu na jednom krystalu, takže jste mohli hrát jenom vlastně karty za jeden krystal, ale to vůbec nevadilo, protože všechny karty stály jeden krystal, jeden mana krystal, takže to jsem zvědavej, co bude tohle za challenge. To bude možná další nějaká fun challenge. Co pak máme? Wow. Resurrect. Summon a random friendly minion that died this game. A pak máme all minions. Mogor the Ogre. Ne, toho nechci. To má zase šanci, že všichni minioni mají šanci, že zautočí. Počkej, všichni, nejenom moji, ale úplně všichni. To by mohlo být hodně zajímavý. Hodně vtipný, ale děkuju. Ne. A pak máme Force Tank Max. To si necháme. Resurrect, že bychom si nechali, necháme si Resurrect. Co dostaneme? Chromagus. Co vůbec on dělá, tyjo? When you draw a card, put another copy in your hand. Kdykoliv vtáhnete kartu, vložte její copy do své ruky. Wow. To může být zajímavý. Tak jo. To vyzkoušíme. Tak to nevyzkoušíme. Mohli bychom dát Resurrect? Isera. Budeme dostávat Dream karty. Co pak dostáváme? Isera Awakens. Zahrál Fireball, to mě vůbec nějak... výborně máme Shadow Worth Death, to je super. Taky dáme takhle. Nightmare. Fibonium plus pivot, to je star... Zatím má kouzla, že by byl jenom na kouzla. Tohle se Onyxia by byla zajímavá. Problém je, že mi zaplní celou board a nebudu mít pak kam vkládat další miniony. A vzhledem k tomu, že on nic zatím nevyložil a dost možná zatím bude hrát jenom kouzla. Kdo ví? Tak bych neměl kam vykládat další silný miniony. Takže to asi zatím počká. A uděláme to takhle. Dostaneme další Dream Card a zase je to Isera Awakens. A máme to 5 damage to all characters, to znamená jak hráčům, respektive tomu generálovi, tak mě, tak všem minionům. Ale zahrál nějakýho už Vargolema, takže teoreticky hraje nějaký ty miniony. Ale... začneme mít poměrně... plný board za chvilku. Díky tě, teda tý Iseře. Ještě si jí chvilku necháme, pak jí s ničím trademe asi. Vyvoláme teda tu Onyxii, protože příště
příště budeme moct ty malý dráčky asi do něčeho vytradovat. A mohli bychom použít vlastně třeba Nightmare, že jo, na nějakýho toho dráčka. Jo, použijeme dráčka a zabijeme Mogora. Takže použijeme Nightmare. Hele, máme Keltuzada. Ten na konci každého kola vyvolá zpátky všechny miniony, kteří tohle kolo umřeli, což zatím nějak nepotřebujeme. Použijeme ale na dráčka Nightmare, zabijeme. Tak dobře, proč ne? A dáme tohle. To bude zajímavý ještě teda s tím Mogorem. Já ho chci zabít, ale. Já ho chci zabít! A ho nezabijeme. No a dráčci... Wow, dobrý, taky Seru mi zabil. Přijdu od dráčka a tohle prdnem do toho. Neprdnem, ono vytraduje samozřejmě. Tak, no a to jsme vyhráli, no. Takže vyzkoušíme tohle, to jsem neměl možnost nikdy vyzkoušet. To je fakt zajímavý, no. To je hezký. Tak to zabijeme. No, tak generál Drakisat, jako, nevím. Ono kolikrát člověk musí hrát asi tu challenge víckrát, aby úplně docenil tu, to, jak je postavená. Nevím, přišlo mi to, že je to úplně stejné, jako když to hrajete normálně v tom křídle, protože si ten deck taky postavíte podobně šíleně. V podstatě musíte, pokud teda nechcete hrát s normálním deckem, který by často nemusel být úplně účinný, vzhledem k tomu, že všechno stojí jedna mana. A nemá fakt jako cenu hrát potvoru 2-3, když můžete zahrát 8-8, že jo, nebo 7-7. Takže druhá challenge dneska bude za druida proti Rend Blackhand. A dostaneme pro druida kartu Vulcanic Lumber. To je fakt hodně povedený obrázek, to se mi opravdu líbí, jak chudák ten stromeček hoří. A je to taunt. Za 9 many 7-8. Což jako je blbá karta, ale stojí o jedno méně za každého miniona, který zemřel toto kolo. No nevím, do čeho bych ho použil. Já za druida taky nehraju, takže netuším, do jakého existujícího deku by se to hodilo, nebo do nějakého deku, který se postaví na základě podobných karet, který tam jsou. Tam myslím, že ještě jedna taková podobná. Co pak máme? Savage Roar, Inner Veil a budeme mít Force of Nature? Ne. ale já to nechci teďka, to se hodí pak až jako finisher, že jo, tohle kombo. Inner Veil si necháme teda, ale tohle dáme pryč. Mě zajímalo, co tam je dál. Je tam novej ten Druid of Flame, což je fajn. Jdeme jako první a nemáme co hrát. I když máme co hrát. Můžeme hrát Druid of Flame. Budeme mít 2-5 miniona. 2-5 taunt. A vlastně on to není taunt. On je to 2-5, normální 2-5. Ale výborně, aspoň zabijeme vajíčko. Což vyvolá 2-1 teda. Dobře, ale my si vyvoláme... On to vyvolá 2-1, co? Takže si dáme Hero Power. Máme si Hero Power. Tak. Miniona máme na boardu. Dobře. Teď by to chtělo miniona za jednu manu. Ne, nemáme. Co máme? Já bych nejradši hrál nějakýho Spectral Spidera, ale taky bych se rád zbavil nějakýho tohohle prcka. Zahráme Spectral Spidera a dvě damage face.
Mhm. Tady se bude hodit swipe. Tady se bude hodit swipe. A on jde přímo do mě. Dobře, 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 dobře. Máme toho novýho Vulcanic Lumberera. Teď si říkám... Hero Power, boom. Boom. A Power of the Wild, boom. Nebo spíš dáme Power of the Wild, Hero Power a tak dále. Give your minions. Takhle, takhle. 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 To by mohlo být všechno. Au. Furt mi jde. Do face. Tady se to dobře bude kombinovat tenhle ten s nima. Jasně. Ale vyvoláme si, on co má teďka za Hero Power? Summon 3-1 Dragonkin. Tam, pokud nevytraduje, tak tam hodíme prase do toho 3-1. On jde na mě. On jde do mě. Power of the Wild. Je to za každýho miniona? Je to za každýho miniona. Zahrajeme tohle. Kolik potřebuju, když zahrajeme tohle? A tohle vyloženě ani nepotřebuju. I když jako jo, já chci zabít tohle parchanta. Toho zabiju, tohle sem. Tohle sem. Jo. Děláme to takhle. Bude stát ještě míň. Bude stát 3, ale to už nám nějak moc nepomůže. Tak to uděláme takhle. Super. A, Githa. Au. Au. Revenge, deal one damage to all minions. Au. Vulcanic Drake. To je přesně další ten dráček, který stojí míň podle toho vlastně kolik máte, kolik zemřelo těch minionů, tohle kolo. No, jo, Githa zabijeme tímhle a... No to určitě musíme zabít tímhle. Zabijeme Vulcanic Drakea? Ne, půjdem face. Vulcanic Drake, ať se do mě to, 7 damage face je fakt pěkný, jako. Co je tohle co za kartu? Jestliže oponent má 15 a méně života, získej 3, 3, plus 3, plus 3. To je docela nepříjemné. Jo, já tady nemám nějak moc co hrát, ale... Tohle teoreticky můžu zahrát, no. Teď jsem to ale posral. Ha! Ježišmarja. No. A jsem si vyplejtval Innervate. Člověk hraje trošku zbrkle a hned je to na prd. On mi zabije můj taunt.
Vyplejtvat Savage Roar na tohle? Ale 8 damage je docela dost. No, tohle už je zajímavější challenge. Au. Swipe, co? Ne. Tak ne, no. No, když zahraju tohle, tak mi ho zabije dráčkama, nebo mi ho zabije Onyxí. A nebo se na to vykašle úplně a půjde přímo na face. Se to nechce hrát, ale... Aspoň to sežere nějakou tu damage, pokud půjde. Tohle je už taková těžší... Aha, dobře, no, tak to sežere damage. Ty bláho. To bolí. No jo, tak to si zahrajeme znovu asi. Kolik mi dá damage? 12, více jak 12, dobrý. Tak jo, koncí. No. Konečně nějaká challenge. Jdeme znova. Uvidíme, co teďka dostaneme za karty. Tak co tam má za karty? Má tam ten velký taunt, který je levnější, když uděláme hodně velkou damage. On může zahrát Onyxy, což hodně zlevní ten taunt. Problém je, že nemáme žádný draw v tomhle deku. To je úplně k ničemu. Tohle nechci a tohle teďka taky nechci. Nemáme žádný draw, vůbec nemáme jak táhnout karty nový. Teď by se hodilo innervate, aby jsme zase začali stejně. On začíná opět těma třema... Nemáme co hrát, první kolo. A to je špatný. On samozřejmě má draka v ruce, takže 2-3. Co teď? Echo Incus mi ho zabije. A budou dva. Lepší než nic. Já předpokládám, že swipe tam nebude, no, v tomhle deku. Teď co zahrát? Vyčistit board částečně aspoň, od toho 2-2. A nebo si zahrát miniona. 2-5 miniona. Děláme to takhle. Face. To není dobrý. To vůbec není dobrý. On jde face. To vytraduje. Dobře. Ale co to pak máme? Dark Whispers. Choose one, summon 5 wisps or give a minion plus 5 ton, zajímavé. Defender of Argus? Já jsem úplně mimo manu, já mám buď to trojkový, anebo čtyřkový, který mě vůbec jako extra nepomůžou. Teď můžu zabít toho 3-1. Hero power. Ale co pak, že jo? Uděláme to takhle. No, vytraduje... Hmm.
Můžu zahrát Defender of Argus. No, a zase jsem Womanu bokem, ty bláho. Aspoň se zbavím toho Twilight Drakea. Kdybych se ho zbavil. Dragon Consort, další drak, který ho bude hrát, tak stojí o 2 méně. To je špatný tohle. O 2 méně. Onyxia stojí kolik? 8. 8? 9, 10? 8, že jo? A bude mít 6 mana, takže budeme zahrát Onyxy. No. No. Nemá draka. Nemá v ruce draka. Zajímavé. Ale máme Big Game Huntera, tak ten si bude hodit určitě. A Hero Power. Twilight Drake. Tak nemá furt v ruce žádnýho draka. Ale my máme úplně na dvě věci karty. To je fakt. Kolik? 7, 8, 9, 12. 12 damage. Musíme se zbavit co nejvíc věcí. To je... se zbavit tohle Parchanta. Mě ho zabije zase. To budou o 2, to bude za 7 many. Když zahraju tohle, zabiju tohle, tak je to za 6 many. A... jo, to by mohlo stačit. Tak. Teďka má Onyxy, no to je krásný. A další Vulkanik ten. Mi to zabije tou Onyxy. Nezabije. Máme Big Game Huntera. Big Game Hunter zabije Onyxy. Takže mi zbyde 6 many a tohle bude stát 8. Já dám Hero Power, to mi zbyde 4 many. A zabiju tohle a tohle bude stát 7, to se tam nikdy nedopracuju. Takže nebudeme hrát teďka taunt, ale zabijeme Onyxy. Dáme Hero Power. A zahrajeme... tohle. Zabijeme jednoho. Uděláme 7 damage. V příštím kole budeme mít co tradeovat případně. Aha, git, tak tam šoupneme toho. Nemá draka v ruce, tak to je super. To je nemilé. Kolik já můžu udělat damage? 9, 15, 4, 19.
19 a 2 je 21, 22. V příštím kole by mohl být mrtvej. Když nevytradujeme. Zkusíme to. Ještě nám zbylo pár věcí, co můžeme zahrát, tak to tam naházíme. Aspoň případně budeme mít levnej ten tón. A při nejhorším použijeme Hero Power, no. Dragon's Breath. Okay. No tak jo, tak to je krát, ale tam jsou třikrát, aha, to je zajímavé. No, tak tohle to, já vlastně nemůžu přes to, ty co, no to je, tak, už můžu. No, to bylo fakt pěkný, to už bylo zajímavější. A dostali jsme toho Vulcanic Lumberera. To už bylo opravdu zajímavější než ty předchozí challenge. Jsem zvědavý, s čím se vytasej příště. A zase závisí na tom, co to bude za bose v tom křídle. To je předposlední. Jo, to je předposlední. Blackwing Lair a pak už zbývá The Hidden Laboratory. No tak jo, tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Class Challenge z třetího křídla. A no já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau. We'll be right back.